Ahoj lidi, vítejte u dalšího videa a dneska se podíváme na top 5 nejdražších nebo pěkných nožů z Counter-Strike Global Offensive. Tak, mluvám se, ten žebříček jsem si postavil sám. Ale omlouvám se, takže jdeme na to. Na 5. místě M9 Bayonet Fate. A je to pěkný, že tento skin je hodně pěkný, mi se to líbí a zaslouží 5. místo. Jdeme na další. Na 4. místě Karambit Doppler Sapphire. Je to hodně pěkný skin. Omlouvám se, ale nemůžu říkat ceny, protože těchto knifeů nevím ceny, ale celkem to půjde. Takže jdeme na 3. místě. Tenhle karambit stojí 35,92 euro. Takže jo, jdeme na další. Omlouvám se, ten nůž se jmenuje M9 Bayonet Doppler Ruby. Takže jo, jdeme na další. Na 2. místě je M9 Bayonet Golden Coil. A teď budete koukat na 1. místo. Na 1. místě je Karambit Lock. Tento skin je fakt hezký. Doufám, že se vám tenhle top 5 líbil. Pokud ano, jste dát like, video můžete sdílet a uvidíme se u dalšího videa. Takže se tím.